S novým katalogem potrubí od Arcan Systems můžete navrhovat gravitační potrubní sítě v Civilu 3D z běžně používaných materiálů a rozměrů kruhových potrubí. Výběr materiálů jsme rozšířili například o polypropylenové, polyetylenové nebo sklolaminátové potrubí. Katalog najdete na našem helpdesku. Po jeho stažení skopírujete celou složku potrubí Arcan Systems do adresáře pipes-katalog.cz-metric-pipes. Při následném startu Civilu doporučujeme zvolit možnost spustit jako správce. Toto umožní zaktualizovat používaný katalog potrubí o nové materiály. Na kartě výchozí nastavte katalog potrubní sítě na CZ-metric pipe katalog a CZ-metric structure katalog. Pokud jste toto nastavení provedli již dříve, můžete tento krok vynechat. Katalog je nyní nutné zaktualizovat příkazem Part Catalog Regen. V příkazovém řádku vždy ověřte, že aktualizace proběhla úspěšně. Pokud končí chybou, tak je nutné spustit Civil jako správce. Nové materiály a rozměry potrubí můžete nyní přidat do vašeho seznamu součástí v libovolném výkrese. Nejprve přidejte novou skupinu součástí. Do skupiny následně přidejte požadovaný rozměr potrubí. Na výběr je vždy parametr vnitřního průměru a k němu příslušná tloušťka stěny. Můžete také přidat všechny součásti v seznamu hromadně. Nyní je všechno připraveno k použití a můžete začít s návrhem vaší potrubní sítě.